si nemyslím, že to budou úplně náhodný barvy. Tak jestli někdo víte, tak mě klidně poučte. Zajímalo by mě to. Tady vidíte, že nalevo od nás teče právě ten potůček. Ten teče od toho vodopádu, ke kterému míříme.
historce z procházky. Šli jsme teda s mamkou, já, Maggie a moje máma. Šli jsme taky lesem a najednou koukáme a po naší pravici v takovém údolíčku, v takové roklince, byla krásná studánka, fakt nádherná studánka, dřevěná jako z pohádky. Tak samozřejmě moje mamka k ní chtěla trošku blíž, ona má ráda takový ty pohádkový věci, tak jsme hledali nějaký místo, kde by se dalo z toho svahu dolů slézt. Nakonec mamka jedno takový schodný našla, tak se vydala dolů ke studánce. Já jsem s Maggie ještě něco zkoumala nahoře a potom říkám teda, že taky půjdeme dolů za mamkou k té studánce. Tak jsem poslala Maggie napřed, protože jsem ji měla na vodítku. Moje mamka má vždycky panický záchvaty, když ji nechám na volno, tak ji radši nezpůsobuju a hodím ji na vodítku, když je s náma. A Maggie tím, že je zvyklá, že já jako z těch srázů docela často padám, tak se pod tím svahem posadila, seděla a čekala, až já k ní dojdu, protože nechtěla, abych spadla. No ale v tom najednou moje mamka vyšla dole zpoza stromu, rozpřála ruce a vykřikla: je, vy se mi jdete taky. A jakmile udělala tohle gesto, tak Maggie zapomněla na to, že čeká, až já zejdu dolů. Vzala šipku, natáhla to 200 km hodině přímo k mojí mámě. A jak jsem držela to vodítko a ona se rozběhla, tak já jsem spadla přímo na hubu do takových těch náletů, do malých smrčků. Takže jsem si otřela obličej, ruce, nádhera to byla. Tak krátce jsem vám ukazovala ty serpentíny. A teď jsme zpátky u toho brodu. Žili jsme po té lávce předtím na ten druhý břeh a teď jsme teda sešli kousek vedle. Vidíte, že pod tou vodou jsou jakoby betonové bloky, takže i Maggie tam všude dožáhne bez toho, aby musela plavat. Je to taky hezký místo. Tak teď ještě obejdeme zpátky ten tábor a pak už vás vemu k té studánce. Tábor je teďka nově opravený, já jsem před pár dny koukala z kopce dolů a viděla jsem, že mají ty budovy vyzdobený různýma obrazcema, obrázkama zvířat. Je to všechno barevný, krásný, nafinděný, akorát tam teda teďka nikdo nemůže, což je škoda. Tak, tady vidíte, že se před náma zrovna otáčelo auto. Vůbec nechápu, proč to auto jelo tak. Já jsem šla rychleji, než to auto jelo. Já na sebe hrozně nerada takhle na veřejnosti poutám pozornost, takže jsem se snažila natáčet opravdu nenápadně. Snímala jsem spíš to sám. Hrozně nerada přispívám do takového toho názoru, že dnešní mládež nemůže vyjít ani na procházku bez technologií. Takže jsem se prostě snažila být nenápadná. Vidíte, že to auto na té silnici pořád stojí, takže já pořád usilovně snímám zem, ale už vám tu studánku ukážu, slibuju. Tak je to takový pohodový, klidný místo. Jsou tady místa na sezení, lavičky, nově opravená lávka. My teďka ještě teda dojdeme k té studánce. Zásob.